Dobrý den, jmenuji se Bohuslav Brož a pracuji pro společnost Megapixel. Nyní bych vám rád představil objektiv z produkce Panasonic. Jedná se o objektiv s ohniskovou vzdáleností 20 mm a se světelností 1,7. Takže podíváme se na něj. Konkrétně tento objektiv je součástí kitu, vlastně je to setový objektiv. To znamená, při prezentaci nám tady chybí to, co se nalézá ve standardním balení. Takže alespoň takhle popisu, jedná se o ochranný sáček a sluneční clunu. Dále už můžeme pokračovat naživo, takže samozřejmě dál balení máme přední a zadní krytku a samotný objektiv. Vlastně bez krytek vidíte objektiv, že je velice subtilní, je takový maličký. Hned na začátku můžu říct, vlastně hmotnost tohoto objektivu je 100 gramů. Vlastně rozměry toho objektivu jsou dáno i bajonetem. Bajonet samozřejmě je v kovu, ale bajonet je vlastně typu 4/3 mikro, to znamená vlastně je to systém, který nám zaručuje nebo umožňuje dělat objektivy velice maličké a kompaktní. Takže mikro 4/3. Když už jsem u popisu, kovový bajonet jsem zmiňoval, vnitřní část, kterou vlastně nevidíme, přestože je takhle maličký ten objektiv, povedlo se konstruktérům do něj vervat 7 optických členů a uspořádat je do 5 skupin. Z toho vlastně 2 ty členy jsou asférického rázu. Dále samozřejmě zde i clonka. Ta clona má 7 lamel a jak už napovídal název světelnost 1,7, je to vlastně i minimální clonové číslo. To maximální je potom 16. Samozřejmě objektiv je AF-kový, to znamená dokáže ostřit sám, samozřejmě potom i manuálně, tak potom ta nejdominantnější část, tenhle ten prstenec, skrze něj vlastně ostříme manuálně. Ať už při použití ručního nebo automatického ostření, vždy můžeme zaostřovat minimálně od 20 cm. Když se vlastně přemístíme potom vlastně k té vrchní části, protože nám tady na tom malém prostoru nic už moc nezbývá, je zde vlastně část se závitem, na ní se vlastně aplikuje, jak jsem říkal, filtr, teda sluneční clona, promiňte, a potom i filtr. Filtr používám o průměru 46 mm. Vlastně víceméně, jak jsem říkal, objektiv je velice, velice maličký, takže k tomu popisu moc není. Zmiňoval jsem na závěr filtry, což je příslušenství. Filtry, čistící sady a podobně potom můžete nakoupit na portále www.megapixel.cz.